který nepomíhají určitá výnosa. Takže já nepotřebuji pevné plochy, ale já potřebuji sázený řeči na hlou. Thank you.
zápasu. A my se stane to pilotem Guarnani první třídy nebo pilotem dopravní úplně, který bude na to přepávnil tu vydat výsledek předvádání vrtulníku. Tak to bylo by to na 5 až 10 let. Když to všechno zároveň. To tam skulečí ten bůh. Thank you.